Dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer vám všem. Vítejte v aréně Jaromíra Soukupa. Ještě jednou dobrý večer. Vítejte v aréně Jaromíra Soukupa. Jednoznačně nejlepším pořadu svého druhu v Česku. Děkuji vám za vřelé přivítání. Dnes se budeme bavit o tom, proč všichni lžeme. A můžu vám říci, že to děláme úplně všichni. Je tady snad někdo mezi vámi, kdo nikdy v životě nezalhal? Nikdy, slečno? Ani o Ježíškovi existenci čertu? Ani o Ježíškovi nikdy? No dobře, no dobře, tak slečna je výjimka. Podle jednoho z výzkumů, kterých je internet mimo jiný plný a docela dobře si můžete podle internetových výzkumů obhájit jakékoliv svoje jednání, lže 97% lidí. 97%. Ty tři zbývající pravděpodobně připadají na svědce nebo kněze nebo nevím. Já se dnes nechci bavit o tom, proč lžou lidi v reklamě nebo v politice. To je známá věc. Podle jednoho ze zmiňovaných holandských výzkumů lžeme každý den 2,18krát denně. Každý den. Nikoliv třikrát jako vy, pane, nebo 50krát jako politici, ale 2,18krát denně. Stejný výzkum, mě to zaujalo, stejný výzkum uvádí, že nejlepšími lháři jsou mladí lidé mezi 14 a 19 roky. To je šokující zjištění. Upozorňuji na to, že jde o holandský výzkum. Nicméně obávám se, že čeští mládežníci si s těmi holandskými moc nezadají. Doporučuji to experimentálně ověřit u vlastních dítek. Zkuste se jich zeptat na jednoduchou miloučkou otázku. Co je nového ve škole? Oni vám odpoví nic nebo v pohodě. I když zrovna současně propadají z matematiky, češtiny, fyziky a biologie. Odpověděli vám vaše dítka někdy něco jiného? Moje nikdy. No vidíte. Otázkou, kterou chci položit, je, zda jsou všechny lži stejné. Jestli není někdy lepší malá lež než pravda. Dám vám takový příklad. Já celé léta, mnoho let, chodím na finanční úřad pořád ke stejné paní. A je nepříjemná. Opravdu hodně nepříjemná. Pan doktor Nešpor, známý to odborník na léčbu závislosti, v jednom z našich pořadů Instinkty Jaromíra Soukupa mi poradil, jak být milejší. On o tom mimo jiné napsal knihu, jak být milejší, doporučuji. A on říká, že když jdete na nepříjemné jednání, na nepříjemné setkání s někým, kdo vás nemá rád nebo vy ho nemáte rádi, máte se před tím setkání sami sobě říkat, to je ale hodná paní, to je ale milá paní nebo pán. A když přijdete na to jednání, tak jste milejší. Doporučuju, funguje to. Pan doktor Nešpor je genius. Tady funguje to u mě na tom finančním úřadě, snad to bude fungovat i u vás. No, to ale možná ani nejsou lži. My lidé od televize jsme totiž slušně vychovaní, máme vám jít příkladem. To je jenom slušné vychování, ale přesto vám můžu říct, že lidé kecají. Někdy kecají. Dám vám druhý příklad. Naše výzkumná agentura celkem přesně odhadla výsledky voleb a vítězství hnutí ANO celkem na desetinu a také výrazný úspěch Pirátů a Tomia Okamury. Problém je v tom, že nikdo z mého okolí mi nepřiznal, že volil Tomia Okamuru nebo Andreje Babiše. Tady kromě Tomia Okamury a Andreje Babiše. Což znamená, že lidé kecají. Něco jiného dělají a něco jiného říkají. Paní slečna říká, jestli dává kobly zadarmo. Jestli pan Babiš. No, nevím, jestli teď dával pan Babiš, ale minulé kampaně dával. Pojďme zpátky do běžného života. Ke lžím, kterých se dopouštíme rádi, protože chceme k takovým těm milosrdným lžím. Jednou z těch lží je, když jdeme s dítětem k doktorovi a zejména k zubaři. Určitě si také hrajete na ty zoubkové víly a říkáte, to nic není, pan doktor se jenom podívá a půjdeme domů, to nebude bolet a tak. Tady na tomto místě vám musím říci, že to není pravda. Bohužel to většinou dopadne takto. Takto. Další lež. Pojďme dál k dalším věcem ze zdravotnictví. Bohatí lidé mnohdy platí stejné zdravotní pojištění jako lidé
chudí. Takový pan dědek platí stejné zdravotní pojištění jako pan babka. Až na to, že dědek je milionář, pan dědek je milionář nebo miliardář. A pan babka skládá někde palety za 13 hrubého. Pan dědek, miliardář, si samozřejmě může koupit hezké oblečení, dojít si k zubaři, k holiči a tak dále, protože je miliardář. Jinou otázkou je, že to nedělá. Tady vám ukážu pana dědka. To je skutečný miliardář. Dědek, musím ukázat na kameru. Tady. To je skutečný miliardář. Dědek, u potoka, To pan babka skládá ty palety za 13 hrubého. A mnohdy pan babka. A jak říkám, platí mnohdy stejné zdravotní pojištění jako pan dědek. Oni oba dva pánové jsou na tom ve 3 hodiny ráno na zubní pohotovosti z bolesti zubů úplně stejně, tedy úplně stejně blbě. Ale jak to tak v životě bývá, ty sociální rozdíly se velmi rychle změní. Ukáží. Taková dubajská ordinace, jak jsem četl, nabízí zubní protézu z pravého zlata ze 156 diamanty. Já jsem si spočetl, že pan babka by musel pracovat 173 let a z těch svých 13 000 korun si neutratit ani korunu, aby si na to vydělal. Obávám se, že v té době pan babka už stomatologa určitě potřebovat nebude. Ale tak daleko bychom jít neměli. Ono by úplně stačilo, pokud by pan babka si prostě normálně mohl nechat spravit zuby. Což tedy mnohdy dnes nemůže. Mým prvním hostem a jediným hostem, který mimo jiné se mnou bude hovořit o tom, proč pan babka si nemůže dovolit spravit zuby, je nejznámější zubař v Česku. Prezident České stomatologické komory Roman Šmucler. Dobrý den, jak se máte? Dobrý den. Tak, dobrý den, dobrý večer, pane doktore. Dobrý den. Jak se máte? Je tady někdo, kdo nezná pana doktora Šmuclera? Všichni vás znají, jste nejznámější zubař v Česku. A první otázka. A mě se to výhoda. Vy jste doktor, docent, prezident Roman Šmucler. Jak vás mám oslovovat? Klidně, Romane, to, nebo tak budete chtít, já slyším na všechno. Jako tak já si budu vybírat. Roman Šmucler, klidně doktor, docent, prezident. Když vás budu zlobit, tak můžete mluvit nějak ošklivě. Když to bude dobrý, tak mi můžete titulovat, jak budete chtít. Já to měl jednoduchý. Když jsem zlobil, tak mi maminka říkala Jaromíre. To jsem poznal, že něco špatně. Když mě budete říkat Romane, tak je to špatně. Tak to je to špatně. Tak. Pane doktore. Teď je to dobrý. Tak. Tak, pane doktore, druhá otázka k označení. Jak se vlastně jmenujete, myslím, váš stav? Zubař, stomatolog, dentista, jak je to správně? Dentista je středoškolák, ty už prakticky neexistují. Zubař to je skoro nadávka a my si nejradši říkáme zubní lékař nebo stomatolog a mezi nimi je rozdíl. Čili dneska vystupují ze školy lidé, kteří jsou kvalifikovaní jako zubní lékaři. Já jsem ještě byl takzvaně stomatolog, což je specializace všeobecné medicíny. Už tomu přestávám. Ne, je to složitý, ale medicína je složitá, dneska. To si zvykněme. Já vám slibuji, myslím divákům, že se budu snažit to v debatě s těmito příliš chytrými lidmi držet to tak, abychom tomu to rozuměli. Není. Pane doktore, co dělá zubař, stomatolog, dentista? Dentista nevím, co dělá, ten už nežije. Když ho bolí zuby. Když bolí zuby, tak jde většinou k zubnímu lékaři, to je obvykle takový dobrý řešení pro všechny lidi. Zejména pro zubního lékaře, protože tomu rozumí. Platí to, já jsem se dřív živil jako právník a jednu věc tedy žádnému právníku nedoporučuji, aby radil nebo pracoval pro svoje příbuzné a kamarády. Platí to stejně u zubařů? Ne, protože je důležitý, abyste věděli, kdo ten člověk je dobrý. Nejhorší věc na světě je vlastně vybrat si dobrého lékaře. Já mám štěstí, že pracuji v zahraničí a i když tam je peněz hodně, tak třeba ten počet dobrých zubních lékařů, já nevím, ve Spojených státech, v klíčových městech je hrozně malý. Čili když už se dostanete k té znalosti, kdo je opravdu dobrý, tak se ho držte. A samozřejmě nejvíc vám poradí přátelé. Když se budete řídit podle reklamy nebo internetu, tak si naběhnete. Tak pojďme k věci. Dřív jsme se většinou báli zubaře toho zákroku, že to bude bolit. A teď se teda většina lidí bojí dvakrát. Nejdřív zubaře a pak toho účtu. Záleží, co chcete. Tak a teď jsme... A výhoda je současný, to se zeptám. Máte svobodu si říct, co chcete, to znamená, když tak, chcete... A teď se zeptám, promiňte, pane doktore, teď se zeptám poprvé lidí, bojíte se víc
zákroku, zubaře nebo účtu? Tak. Účtu. Prosím, paní. Já se bojím obojího. Obojího a tady, vy prosím. Já se bojím toho účtu. Účtu. Tak. Já se bojím zákroku, já mám hodnýho zubaře. A levnýho? Ano, on nechce nic většinou. On nechce nic. To, tak to vidíte. Tak a jsme u toho. Lidé se čím dál tím víc bojí nákladu na zubní péči. Máte tady normální zdravou psychiatrický populaci. A normální člověk, který je psychiatricky zdrav, tak se za prvý bojí zubního lékaře, protože je to nepříjemný výkon. A za druhý nikdo z nás nechce platit zbytečně. Jo? Čili jedna věc je platit za něco, co musím, ale nikdo nechce platit zbytečně. Čili jste zjistil, že ty lidi jsou normální a jim tomu gratuluju. No, tak jinak. Tak jinak. Ale já si myslím, že oni se ty lidi trošku rozehřejí. Teď ještě trošku se ptají, jak si myslí, že je správné, aby se ptali. Ale tak se vás zeptám za ně já. Mm-hmm. Proč je zubní péče tak drahá? No, protože než se to naučíte, tak to trvá obvykle 30-40 let, pak to umíte den a už to asi neumíte, protože jste starý. Proč? Čili ta životnost toho zubního lékaře je nesmírně krátká, strašně dlouho trvá, než se to ten člověk naučí. A prostě musí se to zaplatit v relativně krátké době, třeba 10-20 let, kdy je prostě na vrcholu. No. No, ale proč ten účet? Proč ten účet je tak drahý? Proč? Hodně za to třeba můžou úplně zbytečný papíry, který vyplňujeme, abyste měli představu. Z 220 dnů, který zubní lékař pracuje v roce, tak 100 dnů jenom úřaduje. Já nevím, jestli je to úplně nutný, musíme mít třeba návody v češtině na nesmyslné věci a tak dále. A těch 120 dnů ho musí uživit všechno tu zbylou věc. Souhlasíte s tím, že věc... Počkejte. Já myslím, že tam je otázka... Ne. Vlastně jakoby my takhle vyděláváme malý peníze a tam prostě musíme... Tam je otázka, co vyděláváte, čili otázka je výdělek a kolik je ta tržba. Jo? Čili když jdete do obchodu a koupíte si auto, tak ten prodavač taky nevydělává milion, když to auto stojí milion nebo 200 tisíc, ale vydělává třeba 15 tisíc měsíčně nebo 60 tisíc, jako ta sestřička. Já samozřejmě směřuji k tomu, že všichni z nás nebo většina z nás se setkala s tím, že buď lékař vůbec nemá smlouvu s pojišťovnou, anebo řekne, že to pojišťovna vůbec nehradí. Můžete mě to vysvětlit? To vám můžu vysvětlit. My máme rozdíl mezi tím, co jakoby můžete mít a mezi tím, co skutečně můžete mít. No. Čili i pojišťovny vědí, že výplň za 270 korun vám nikdo neudělá. A popravdě řečeno spolehají na to, že vám to nikdo neudělá, že si to zaplatíte ze svýho. Když se s těmi pojišťovnami bavím, tak oni říkají, my bychom rádi chtěli, aby ty zubní lékaři opravdu léčili ty naše lidi, protože oni nám platí 300 miliard ročně. Ale třeba jako různýma nařízením a politiků to není možný, takže my třeba teďka s nima zrovna jednáme o tom, jak to udělat, aby opravdu lidi našli zubního lékaře, protože jediná varianta, co zubní lékař může dělat, on nesmí říct, že za 270 korun je to málo, jo? On musí říct, mám plno. Tak. Čili takzvaně no, nemáme myslím zubní si, lékaře. Otázka finanční náročnosti a peněz, které nás bude se prolínat celým dnešním pořadem. 270 korun za výplně je pro vaši představu asi 8 minut. Zkuste za 8 minut, jako jestli byste chtěl, aby vám někdo udělal výplň, nechtěl. Je to zjevný nesmysl. Je to jako kdyby někdo řekl, že auto bude stát 100 000 korun, no, tak by se jich prodalo pár. A nebo by vám řekla Škodovka, no. že si musíte za 300 tisíc dokoupit volant, tak to je jak to chodí v České republice. Já jsem někde četl, že vy upozorňujete na podfinancovanost zubní péče a upozorňujete na to, že prostě nás většina z nás čeká, nebo pro většinu z nás čekají ty úplné zubní náhrady ve stáří, protože si prostě o zubní nestaráme. Ale za financování péče souvisí zdravotní pojišťovny, je důležitý, aby lidi, zrovna vy, když třeba vám někdo přijde, abyste změnili pojišťovnu, tak se jich zeptejte, ne jestli mají plavenky nebo nějaký jiný kraviny, ale jestli opravdu vám zajistí zubaře, zubního lékaře, anebo jestli vám zajistí obvodňáka, obvodního lékaře. Dobře, jo, pane praktika. Doktore, od příštího roku budou zakázány amalgánové plomby. Pro děti, kojící a těhotné. Těhotné. Já jsem si našel, když jsem se připravoval na dnešní pořad, tak jsem si o vás hledal informace. Vy jste řekl, že svoje amalgánové plomby máte 20 let a se s nimi spokojen. A další 20 let budu mít, no. To je samozřejmě. Na těch amalgánových plombách není vůbec nic špatně. V mezinárodních studiích to vydrží ze všech výplní nejvíc. Ten důvod, proč jsou zakázaný, jsou zhruba dva, já si myslím. Jako Roman Schmutzler. Jeden ten důvod je, že to prosadili ekologové a má to nějaký důvody. Já jsem četl, že... A druhý důvod je, že... Na tento argument ekologický, že se to dostává do spodních vod a tak dále, ta rtuť z toho amalgánu. A já jsem četl, že hormonální antikoncepce poškozuje životní prostředí víc. To je asi pravda, no. To je určitě pravda. To no. To překvapilo.
Ne, to je známá věc, mimochodem těch i antibiotik a jiných věcí tak. Je spousta ve vodách. Pane doktore, jak jsou na tom Češi s péčí o vlastní chrup? To je jako se všem v téhle republice někde mezi Německem a Ukrajinou. Jo? Čili jsme na tom líp než Ukrajinci a hůř než Němci. No? Čili, a to je úplně ve všem, čili včetně vaší televize. Takže to je tak prostě tady to tak chodí a my jsme na to zvyklí. Ale já bych jako by rád, aby jsme se jako posunuli k tomu Německu. Jako spousta lidí říká, buďme hrdí na to, že jsme ten východ a dělejme to čím dál tím hůř. Já říkám ne, dělejme to, protože si myslím, že tady ty lidi, co jsou kolem, mají nárok na stejnou péči jako Němci, protože jsme stejní občani Evropské unie a musíme se k tomu posunout. No. Tady, že to vypadá jako západ. Jako myslíte zdravotní pojištění? Tak počkejte, nejste slyšet, tak dáme teď chvilku prostor diváku. Ale to vypadá jako západ, že když člověk tomu zubaři, tak zaplatí mnohem víc než v tom zahraničí. To nezaplatíte víc ani omylem, ale je jedna pravda, že spousta pacientů platí zhruba asi 3-4 tisíce korun platíte ročně a třeba typický pacient jako já z toho nečerpá ani korunu. Jo, čili ten systém je určitě pokřivený a špatný a musíme ho změnit, kvůli tomu jsem do toho šel, jinak jako mám spoustu jiných zábavnějších činností, než sedět na komoře. Otázky další, tady pán. Vidíte. Promiňte. Dobrý večer, pane Šmucler. Dobrý večer. Prosím vás, pěkně jenom takovouhle prosbu, když si normální občan platí to pojištění tak a nemá zuby, tak potom má pouze nárok na tu kompletní náhradu, která je hrazena pojišťovnou. Tak jestli by u těchto lidí nemohla být třeba jednou ročně výjimka, že by se jim udělala ta lepší náhrada? Ne, my to máme. Přesně. Dáme panu doktorovi a to vám, ne, to je, ještě někdo to je velmi přesný dotaz, na který strašně rád odpovím. My jsme se dokonce domluvili, to abyste pochopili tu marnost tohle státu, jo. Tak my jsme se domluvili všechny komory, co na tom dělají, my, zubní technici, ministerstvo zdravotnictví, dokonce jsme se domluvili i s pojišťovnama, že budete moc mít tu náhradu za nějaký peníze, která bude lepší, takže aby to ty doktoři chtěli dělat. A zároveň, že si třeba můžete malinko doplatit za to, aby byla lepší, kdybyste chtěl třeba 100 korun, 200 korun, což bylo možné za komunistů. To není nic jako speciální. A je strašně zajímavý, že to jakoby nejde přes poslaneckou sněmovnu, protože my držíme nějaký koeficient na standardní péče. A když třeba parlamentem projde, že je větší doplatek na invalidní vozík, tak nám zakážou, aby fungovaly protézy. Aby to takzvaně vypadalo, že to je laciný. Ale já doufám, že ten nový parlament, který snad se sejde, jo, nějak během několika týdnů, takže bude mít jako rozum a bude se snažit, aby vy jste měl na to náhradu. Nárok ne na papíře, protože to je vám houby platný, ale abyste měl skutečnou protézu v dutině ústní. Jo. A to já bych jako rád. A teď, pane doktore, další dotaz možná s tímto související. Určitě jsme všichni u zubaře slyšeli, že si vlastně za všechny problémy můžeme sami, protože se o zuby nestaráme, že si málo čistíme, že si je čistíme špatně, nepoužíváme různé mezizubní kartáčky a tak podobně. Vysvětlete mi, jak to tedy je. Do jaké míry péče o zuby způsobuje absenci nebo existenci zubního kazu? Ta věc je taková, že... Nebo ostatních nemocí. Ne, je to tedy jakoby... tak, že kdybychom se starali úplně úžasně, tak jak nám zubaři říkají, zubaře nepotřebujeme? Já bych to rozdělil na několik kategorií. Jo. To znamená, tady vidím třeba několik starších lidí, kteří za to třeba jako úplně nemůžou. Jo. Protože třeba úroveň technologií v 70. 80. let byla nějaká, v té době dostali nějakou náhradu, ta se teďka rozpadá. To je složitější. A když vezmu jako úplně mladý lidi, kterých je to taky docela hodně, tak ty, když si budou od malička čistit zuby správným způsobem, tak ten kas prostě mít nebudou. To je jasná věc. To je pravda, ne, to je jasná pravda, jo. Ale podstata té věci je taková, že je to nikdo nikdy nenaučil, čili oni to šmrdlají tím kartáčkem. Je to tedy naučil. Tak, že odstraníme zubní kas tím, že si budeme... Ten se dá úplně zrušit, zubní kas se dá úplně zrušit, čili jsou už země, které ho takřka nemají. Jo? Já jsem četl někde, když jsem se připravoval na dnešní rozhovor, že, nebo dnešní pořad, že u nás se ve srovnání s rokem 89 snížil výskyt zubního kazu o 25%, co v západních zemích o 80%. Je to tak? Tak. Ale to je čištěním zubu. Ne, ten rozdíl je hlavně ve školách. To bych chtěl, já to vysvětlím. Jako je to já tomu pořád nerozumím. Já to vysvětlím. Ten rozdíl je takovej, že ty lidi u nás si koupí kartáček na zuby a nějak to šmrdlají.
A ty lidi na tom západě mají na základní škole zhruba, ne, já to povím, 6 hodin, kdy je to naučí dělat pořádně. A ten rozdíl je, že to dělají prostě dobře. A třeba až bude za chviličku reklamní break, tak jestli si budou těch 6 minut pořádně čistit zuby, místo toho, aby koukali na reklamu a vám nechávali vydělat, tak to udělejme tak. Tak si myslím, tak že budou bez kazu. Tak teď vysvětlíte. Já si myslím, že je to na místě. No. Jestli tedy je to tak, že zubní kaz nebude, když si budeme dobře čistit zuby, nebo co? Nebude. Ta věc je taková, že samozřejmě jsou lidi, máme dělat, který k tomu mají lepší a horší. Já to se vždycky doporučuji, sledujte, a teď pozor, jak se vám jako zkusím zalíbit, jo. Sledujte komerční televizi, protože ta komerční televize má tu výhodu, že jsou tam ty reklamní pauzy, které jsou otravné. Čili když si během té pauzy dojdete pro kartáček, vrátíte se zpátky a pak těch 20 minut, co bude smysluplný obsah, to budete čistit, tak většinou asi ten kaz mít nebudete. Když budete v té koupelně jako já, to znamená, budete to tam čistit těch 20 vteřin. Já když jsem v koupelně, jak to netrvá díl než 20 vteřin, tak nemáte šanci to vyšetřit. Dobře. A co nám tedy hrozí? Když si budeme čistit zuby pěkně, co nám tedy hrozí? No, když si budete čistit zuby, tak ušetříte asi 220 tisíc korun během svého života, což je docela slušná částka. A když budete mít ty zuby v pořádku, tak budete žít o 2,2 roku déle. Takhle je to přesný. Tak. Paní... Můžu se jenom zeptat, týká se to i paradentózy? To je strašně zajímavá vědecká otázka, na to vám odpovím. U té takzvané paradentózy, ono se to jmenuje trošku jinak, to je jedno. U té paradentózy je to malinko složitější. U těch onemocnění zánětlivých dásní je extrémně důležitá ta hygiena, to vůbec nepopírám. Ale když ten člověk třeba k tomu má cukrovku a spoustu dalších nemocí, tak se ta věc zhoršuje. Čili my třeba máme úplně, teď řeknu věc, která kacířská, jo. A stomatologovi neříká. A zatím za ten zubní kaz si dovedu představit, že kdyby všichni fakt pulírovali, což se nestane, tak bude ale nula. Tak u těch zánětů těch dásní je to malinko složitější, protože o tom rozhoduje ještě spousta dalších věcí, třeba jestli nemáte nějaký autoimunitní onemocnění a tak dále. Čili jsou nějaký lidi, kteří tu v uvozovkách paradentózu prostě mít budou. Když jsem se No. Počkejte, musíte s mikrofonem. Proč teda vlastně jakoby pak mají lidi, kteří mají jakoby žaludeční problémy nebo tak mají vlastně zuby úplně zdraví, i když jakoby nějakou hygienu ústní nedodržují, a pak lidi, kteří opravdu tu hygienu ústní dodržují, tak prostě mají genetické problémy jakoby se zubama. Já myslím, že ty takzvané genetické problémy většinou souvisejí fakt s tou technikou toho čištění. A co se týče těch žaludečních problémů, to je naopak jako v obráceně. To zná lidi, co mají problémy se žaludkem, často zvracejí a ty to mají se zubama opravdu hodně špatně. Dobře. Zřejmě jako těhotný třeba ženy. Já když jsem se připravoval na dnešní pořad, tak jsem se připravoval hodně. Tak jsem si hledal informace. A ten úvodní slovo jsem věnoval lžím. No. Lžím a já jsem si všimnul, ale říkal jsem si, že se mě to netýká. Tak. Že jste to říkal jenom tak omylem. Já jsem si našel několik myšlenek pana doktora, docenta, prezidenta Romana Šmuclera a budeme ho s nimi konfrontovat, jestli na nich trvá. O těch amalgánových plombách... Ale ještě silná věc, spíš jako jestli jsou nějaké nepravdivé tvrzení. Ne? O těch amalgánových plombách jsme říkali, pan doktor tvrdí, že s ním je spokojen. Pak jsem četl jednu věc, ale já jsem s ním spokojený. Kterou jste mě překvapil, že prý stačí čistit si zuby jednou denně za to pořádně. Samozřejmě, to je pravda. No. A mě vždycky říkají dvakrát. Protože ráno to čistíte pro ty ostatní, aby z vás nepošli hrůzou. Čili večer si to čistíte, abyste byl zdravý a ráno, aby se s vámi nerozvedli. Pak jsem četl, já pořád něco čtu, ale tentokrát se to snad hodí, že prý v budoucnu... Budete mít špatný oči jedno. Zatím dobrý, pane doktor. Že prý v budoucnu se bude očkovat proti kazotvorným bakteriím a tím pádem zubní kaz. Je to jeden z mnoha výzkumů, nevím, jestli to bude pravda. To je taková jedna z mnoha teorií. Je to možný, neumím říct. Pak jste řekl, že... To jsem neřekl já, to říkali nějaký věci. No. Já neříkal, že se bude očkovat proti těm, já jsem na to nejsem panda. Jak jste na to reagoval? Já jsem to našel. No, já jsem na to reagoval, ale Roman, to nejsem panda. Vyběhlo na mě spousty článků. Myslím si, že to čištění zubů je lepší, než to očkování. Když vás dám, pane doktore, když vás dám do Google, tak vyběhnou 100 000 věcí o vás. Milion, to vy přidejte. To jsme se tady řekli, zubní kaz ustupuje a novou metlou lidstva se stává zánět dásní. Přesně tak, naprosto. No. Dokonce to opravdu dramaticky zkracuje život člověka a je potřeba, právě si proto myslím, že by ty pojišťovny měly se o vás, o všechny starat, protože díky tomu zánětu
Ten zánět dásní, abyste mi představuje asi ekvivalent 10 cm čtvereční hnisavý rány. Tak kdyby někomu hnisal kus nohy 10 cm čtvereční, tak by asi byl nervózní, kdyby to trvalo 10 let. A u toho zánětu dásní nervózní není, což je chyba. Prý na preventivní prohlídky moc nechodíte. Na preventivní prohlídky chodí zhruba 40 až 50% podle toho, jak se zadaří rok české populace. Čili ale vy. Půlka lidí vůbec neví, jak je to u stomatologa. Ale vy prý nechodíte. Já, že nechodím, já se opravdu preventivně prohlížím částečně sám. A máte pravdu, že nechodím dvakrát do roka. A vrtáte si sám? Dokonce jsem si sám vrtal. Musím říct, že mě to bavilo, protože z takový jako hecu jsem si vrtal sám zuby před zrcadlem. Jako, nevrtal jsem si druhou... Ne, vrtal jsem si spoustu zubů a docela to drželo, musím říct. Ale jako samozřejmě důvěřuji jiným lékařům. A jedna věc je samozřejmě to, co se snažíme tady lidem vysvětlit. Ale já netvrdím, že jsem pan dokonalý, který chodí dvakrát do roka na prohlídky a dělá všechno úplně správně. Třeba kolegové mě vyčítají, že mám jednu jedničku, nechal jsem si rovnat zuby a říkám, hezky s tím žiju, dokonce jsem s tím v televizi. Pan Soukup mě s tím pozval, no tak což bych to rovnal. Jako. A teďko, jedna věc, která myslím bude zajímat spoustu diváků. Ministerstvo školství a ministerstvo zdravotnictví doporučuje návrat těch preventivních zubních prohlídek, kdy celé ty školní třídy, ale ono, školní třídy chodili hromadně. To nikdo nebyl příčetný, jako to. Počkejte, já když to nemůžu doříct, tak začnu být nervózní. Když jsem nervózní, tak můžu začít být nepříjemný. Povídejte. Což bych teda zrovna na vás... Vyděsil jsem strašně, se, povídejte. Strašně nerad. No, to jsou takové ty školní výlety k tomu zubaři, kde je za hodinu má být 30 dětí. To, a vy jste zásadně proti, tak mi to teď vysvětlete. No, to vůbec není možný v Evropské unii. Jo? Na tom ministerstvu zdravotnictví někteří lidi nepochopili, že jsme v Evropské unii. Čili v Evropské unii není možný, že by jako jste poslala dítě do školy a někdo vám tam odvrtal nějaký věci, něco se mu stalo tomu dítěti, s tím musí rodič souhlasit, musí říct, jestli k tomu lékaři chce nebo nechce. To je prostě Evropská unie. Druhá věc je, že já si to dneska pamatuju jako s hrůzou, protože tam to opravdu stihli mi odvrtat ten zub do těch asi 8 minut. Ta výplň do dneška drží, abych té paní doktorce nekřivdil. Ale bolelo to strašně a přiznal jsem si, že jsem fučík. Jo. To opravdu jako v té chvíli bych přiznal úplně cokoliv, protože to bolelo jako blázen, anestezie mi nedala. A nevím, jestli je to úplně ten zážitek, který bych chtěl, aby zažilo mít třeba 8letý dítě. Čili myslím si, že rodiče by asi měli chodit se svým dítětem tam, kde jim to přijde rozumný, kde se jim ten lékař líbí, ale... Já bych chtěl, aby každý dítě bylo vzdělávané o hygieně na škole, to se doteďka neděje. Dokonce je to povinný, máme to v zákoně, ale nikdo to nedělá. Já věřím, že tady někdo, měli jste čištění na škole? Asi měli, jo? Vy jo, dva měli, vy ne. Jo, a já myslím, že jako se nepohneme, dokud to nebude 100% lidí, jo? Sledujete. Dobrý večer. Sledujete arenu Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijal pozvání nejznámější zubař v Česku, prezident stomatologické federace z komory, pan Roman Šmucler. S ním moc chvájit, nemě vyhodí z té komory. Já jsem řekl... Jsme v Čechách. Jako. Protože jsem to zkomolil. Ne, že jsme v Čechách, že zase nesmíte mě tak moc chválit. Jsme tam volený a třeba mě nebudou mít tak rádi. Nejznámější zubař jste a prezidentem stomatologické prezidentem komory. Prezidentem jsem nejznámější, možná televizí to zase. Než nás předušila komerční přestávka, tak jsme dali prostor divákům. Pan tady vpravo za vámi nedopověděl svoji otázku. Tak, teď máte šanci. Já jsem se chtěl hlavně zeptat ohledně těch dětí toho školství, kdyby vám teda třída přišla k tomu zubaři na tu kontrolu, tak tam nemusí přímo dojít k tomu, aby to dítě ten zubař rovnou vyvrtal, tam stačí udělat tu prohlídku a po případě udělat objednávku jakoby na později s rodičema. To by žádný problém pak nebyl, ne? Tohle určitě... Tohle určitě je varianta, jenom je o něco dražší, čili je potřeba na to najít malinko víc peněz, protože jakmile se nevrtá, tak to tu pojišťovnu tolik jako nezajímá. Ale jinak ne, to bych tak jako neřekl, protože možná ty preventivní výkony a pak si toho pacienta jako sehnat není úplně špatně, ale máte pravdu, že tohle je jedno z dobrých řešení. Jo? Možná byste měl aspirovat na ministra zdravotnictví, protože to, co říkáte, je jedna z nejrozumnějších věcí, co jsem slyšel za dlouho. Jo? Tak další dotaz, čas nám běží. Já bych měla jenom spíš takovou připomínku. Lékařů zubních ubývá a ženou se sem docela jako z cizích zemí. A upřímně, já když jdu k zubaři, tak bych chtěla Čecha. A je to teď začíná. A i málo studujou na zubaři. A vy to víte. Děkuju. No.
Tak jak? Jenom data. Zubních lékařů je rekordní počet. My jsme nikdy neměli přes 10 000 zubních lékařů. Když já jsem šel do praxe, bylo nás 6 000. Čili těch zubních lékařů je bezmála dvojnásobek, než když já jsem začínal a stačili jsme. Jo. Naprosto s váma souhlasím, že by asi lékař obecně měl umět jazyk pacienta. A myslím si, že já vůbec nemám nic proti kolegům, kteří přijdou z Ukrajiny, z jakýhokoliv země světa, a hlavně to musí umět, to je nejdůležitější věc. Já bych jenom doplnil, pane doktore, že my budeme rádi, když přijdou a to je asi nejdůležitější věc. A jinak na těch školách, to vám řeknu jednu věc, těch studentů bylo poměrně hodně teď, protože je rekordní počet lékařů, tak se trošku utlumil počet studentů a já třeba nejsem úplně rád, ale souvisí to s tím, že jsou špatně placený učitelé na vysoké škole. Je jich tam tak málo, že... Doktore, a to je chyba, máte zase pravdu. Pane doktore, já jsem si našel, že v Česku si žádá o tu aprobaci 411, za loňský rok 411 lékařů. Za ten rok. Ano, jinak 411 lékařů mimo zemí Evropské unie, což je mimochodem více než absolventů lékařských fakult oboru stomatologie. To je naprosto absurdní číslo. No. My těch celkem těch lidí, kteří se tady pohybují, my odhadujeme asi 1500, čili 400, to by bylo úžasné číslo. A ten problém je, že samozřejmě spousta z nich to neumí. A teď je těžký se vyjádřit, čili přicházejí sem kvalitní lékaři z Ruska, z Ukrajiny, vítáme, že to umějí. A přicházejí sem lidi, kteří tvrdí, že člověk má 10 litrů krve, že člověk má 90% červených krvinek, což na základní škole by je měli naučit něco jiného. Čili mám vážné pochyby o tom, že tyhle lidi nestudovali vysokou školu a musíme oddělit zrno od plev, čili nemůžeme se chovat ne Ukrajinci nebo ano Ukrajinci. Ale tady byla snaha vůbec v tom zdravotnictví říct, že ať přijde kdokoliv s bílým pláštěm a že zejména pro lidi na venkově je to fuk, že hlavně, aby toho lékaře měli blízko a jedno, jestli to umí nebo neumí. A já si myslím, že i na venkově žijou lidi. Dobrý večer, já se vás chci zeptat upřímně podle vás, kolik procent zubních lékařů v České republice je opravdu schopných, protože mám pocit, že v poslední době narůstá velké množství jakoby nespokojených pacientů, které navštěvují byť třeba pravidelně zubní ordinaci, ale myslím si, že úplně jakoby mnohdy neodpovídá ta péče té částce, kterou vlastně většina lékařů od nich požaduje. Děkuji. Aby jste si rozuměli, být vysoce kvalitním zubním lékařem je v podstatě uchylka. Takových lidí je hrozně málo a i moje zkušenost z měst, jako je New York, Londýn, Moskva, je taková, že těch doktorů, kteří jsou mimořádně kvalitní, je tam hrozně málo. I když mají strašně moc peněz. Protože ten doktor jako musí být hrozně pracovitý, hrozně chytrý a tak dále, a tak dále, a tak dále. A takových lidí se prostě rodí strašně málo. Takže máte můj souhlas v tom, že ty lidi by měli být zvýhodněný, co třeba měli byste vědět, kde je dobrý, kde je špatný. A do teďka to byla taková politika, že se prostě každému přidělí jeden bílej plášť a někdo má toho dobrýho a někdo má smůlu. A všichni jako jsou stejný a stejně placený. Co se týče těch stížností, my jako komora nemáme na starosti finance. To nám vůbec nepřísluší. To tady diskutuji jenom tak ze zábavy. Ale máme na starosti, aby dělali dobře. Čili když někdo dělá špatně, tak my potřebujeme se to dozvědět. A třeba Česká stomatologická komora zadarmo dělá znalecký posudky na každý jeden případ. Čili není nic jednoduššího, když nejste spokojený se zubním lékařem, než nám to napsat a my to zjistíme. My taky potřebujeme oddělit zrno od plev. Jinak těch stížností při 10 tisících zubních lékařů je necelých 400 ročně, takže to není tak dramatický. Já neumím říct, že jsou to všichni naštvaní pacienti v této republice, ale to relativně málo. Pane doktore, mě pořád vrtá hlavou jedna věc. Rozsah zdravotní péče, stomatologické péče hrazený pojišťovnou. Je to, já totiž se nemůžu zbavit toho pocitu, že v lidech je jaksi zasévána pochybnost, že vlastně z té zdravotního pojištění placeno nemá být skoro nic, protože si za svoje problémy můžou sami. To není pravda. Ten rozsah té zdravotní péče. Všichni jsme se s tím setkali. Vy si špatně čistíte zuby, můžete si za to sám, tak si zaplaťte. Je to jenom můj pocit, nebo to není, není ta podstatná věc. Tohle by, kdyby to bylo takhle, tak je to ještě dobrý. Ono je to mnohem pocit, horší. Že se s tím každý setkáváme. Víte co, to je taková logika, tak jako kdybych, promiňte. Chcete slyšet tu odpověď? Počkejte, to je taková logika, jako kdyby přišel k ortopedovi a s vymknutým kotníkem. A on by mi řekl,
Vážený pane, byste se měl koukat, kam šlapete, protože kdybyste se koukal, kam šlapete, tak jste si nevymknul kotník, tím pádem pojištění se na vás nestavuje. Takový mám pocit. Tak, je to opravdu jinak. My musíme rozlišit dvě věci toho problému. Ten malý problém je to, co vy říkáte, to je sranda. Jo, to znamená, my říkáme, ať se jde méně peněz do těch výplní, a protože když lidi si budou čistit zuby, tak jim můžeme dát třeba lepší jiný ošetření. Například třeba míň bude dramaticky probíhat vytržení zubů nebo něco takového. A je to podobné, jako když třeba kolegové, co léčí cukrovku, říkají, nepřežírejte se, protože když vám dáme všechny ty možné léky, tak stejně umřete. Nedej bože, budete kulhat jako prezident republiky, když budete jíst něco sladkého. Čili je prostě potřeba, my těm lidem se snažíme vysvětlit, že když se budou rozumně chovat, nebudou nemocní. A ty pojišťovny to teda netrestají, jo? To ne, pojišťovny to netrestají, a to je velký problém. Já myslím, že spousta z nás má prostě jiný názor. Já dokonce zprostě. Nám zubaři řeknou prostě, vy se chováte špatně, tak si to zaplatíte. My dokonce jsme jako svým způsobem, spousta zubních lékařů je ráda, když to máte ten otvor a můžou ho zaplnit. Jo? Čili no tak jeho platíte. Se vám snažíme jako dobře poradit, ale když není jako pomoci. To, co je jiná věc, která je horší v této republice, je, že vy máte jakoby na nějakou péči nárok, ale vy ji nedostanete. Jo? Čili třeba s tím kotníkem je to tak, že prostě je nějaká péče, třeba u té hyperakutní se to nedá odložit a třeba potřebujete nový koleno, tak vy si nemůžete říct, já ho chci za 14 dní, vy si nemůžete říct, já chci od tohohle doktora, vy si nemůžete říct, já si něco málo zaplatím a budu mít lepší koleno. Takže a prostě přidělí někdo nějakého doktora a koleno a máte smůlu. A to ve srovnání s tím zubařem je úplně legrace. No, jo, protože vemte si, tak jinak, vám třeba někdo doktore, přidělí počkejte, někoho, kdo vás nevyléčí. Já se znova zeptám. Když nabourám auto, tak přeci bych si stěžoval na pojišťovnu, pokud by mi řekla, vážený pane, bylo to vaší vinou, kdybyste řídil opatrněji, tak byste auto nenaboural, tak si to pěkně zaplatíte. Tohle to vám platit nebudeme. A já bych si samozřejmě na tu pojišťovnu stěžoval a tak dále. Jenže lidé se zubařů a lékařů bojí. Oni si nestěžují. Nemáte pocit? Ani nemáme zájem, aby se to nedělalo. Vy mluvíte jako minister zdravotnictví Julínek a toho nezvolili, tak to nedělejte, jo. Já se snažím ptát za lidi. Ne, já to vysvětlu. Protože on samozřejmě říkal, že to zdravotnictví, a má trošku pravdu, by mělo hlavně sloužit jako pojistka, když se vám stane něco, nějaký neštěstí, jak vy to líčíte. To znamená, že mě bolí klouznete. To není neštěstí. Neštěstí je, že třeba si vyrazíte zub, jo? Že třeba máte nějaký úraz. A to zcela nepochybně funguje. Druhá věc je, že to pojištění zdravotní není u nás v pravém slova smyslu pojištění, ale spíš si jako šetříte na nějaký služby. A prostě, když jste tak pojištění není pojištění a šetřím si na služby. Tak to je, no. Protože většina... proč se to jmenuje pojištění? Tomu úplně nerozumím. ale... A co to tedy je? Ale to je jako daň. Je to... Znamená, protože... U nás je to daň. Ano, správně to říkáte, v České republice to není pojištění, ale daň. Takže je to takový podvod na lidi. Protože když máme pojištění auta, tak rozumíme, že když se stane pojistná jako událost, tak dostaneme... Je to jako povinný ručení. Počkejte, tak vy mi vyčítáte... Já to dneska nedám dohromady, protože mi pořád skáčete do... A já vám věřím, vy to dokážete. No a tak se můžeme doplňovat, tak já řeknu. Já se vás doplňuju. Tak pojištění. Lidé mají pocit zcela oprávnění, protože se to jmenuje pojištění, že to funguje stejně jako všechny jiná pojištění. Já se pojistím pro případ nějaké události, ale se ta událost stane, třeba nabourám to auto, tak mi pojišťovna pomůže. Takže to pojištění zdravotní teda není pojištění. Není. Takhle ne. Protože když máte... Věděli jste to? Když si přerazíte zub, tak to funguje jako pojištění, a když chodíte dvakrát do roka na preventivní prohlídku, no tak to není něco, že vás překvapilo a něco se vám stalo, jo? To je normálně služba, kterou si platíte nějakým paušálem. A teď záleží na tom, jestli máte národní zdravotní službu, jako my v Čechách, to znamená, platíte nějakou daň a nemůžete si nic vybrat, a nebo máte systém zdravotních pojišťoven, jako je v Rakousku a v Německu. My nemáme systém zdravotních pojišťoven. No, víte? Ale v Rakousku a v Německu, kde si prostě spoříte a pak máte podle toho, co jste si naspořil. No. Tak já vám tady ukážu jedno číslo. 26 276 korun. To je průměrná částka, kterou každý průměrný Čech utratí za své zdraví ročně. Průměrně 21 876 korun zaplatí za pojištění v průměru. 500 korun za potravinové doplňky a 3 900 korun za léky. To je 26 000 korun.
Tohleto číslo, já jsem měl připraveno, jestli za to dostáváme dost, ale vy mi říkáte, že za to nemám dostat nic, protože to pojištění není. Ne, to je jako... Tohle je soubor... Je to tak. Mně to přijde dost. To je soubor... To je soubor... A to je prosím pěkně průměrně každý Čech. No, to je soubor... Pane doktore, kolik byste si tipnul, že platím na to pojištění, nepojištění já? Asi platíte o hodně víc, ale tím jsme se dostali, kolik berete peněz a to bychom tady neprobírali. Jo. To byste tady nebyl populární už vůbec. No, ale když to není pojištění, ale jako, to nerozčiluje. Ale zase třeba to máte korporátní daní, tak neplatíte tolik. To spousta miliardářů platí méně než ty lidi tady. Ale jako, říkám, jako podstatná věc je taková, že jste tam řekl 26 tisíc, já vám to vysvětlím. Třetinu z těch, ne, já vám to vysvětlím. Teď se to ne, číslo. Jenom, ať to řekneme to číslo. Já se k tomu dostaneme. A těch 26 tisíc... Uplatky lékařů. No, my dostáváme žádný jako zubaři. Jenom zpátky ze stromu na zem, jo. Zubní lékaři, protože jsou placený pacientama, jak dostávají na úplacích nula, tak to rovnou zrušte, jo. To je, až přijde kolega Kubek, tak si to ušetřete, máte našetřeno. Určitě pozveme. Pak je druhá věc, těch 26 tisíc, abych vám to spočítal, tak zhruba 9 tisíc korun měsíčně si šetříte na posledních 6 neděl vašeho života, až budete velmi těžce nemocný. No ale... A budete mít nějaký onkologický... Ne, to je opravdu, třetina peněz se utratí v posledních 6 nedělích vašeho života. My třeba můžeme říct, že až budete nemocný vy, tak to ušetříme ty peníze. Ale většinou ten člověk, když je vážně nemocný, tak chce, aby ho léčili, co to jde do poslední chvíle. To je zhruba těch asi 9 tisíc. A z těch 26 tisíc, abych byl upřímný, vám řeknu úplně přesné číslo, nám stomatologům jde 1000 korun od každého jednoho z vás ročně. 1000 korun ročně, čili to si platíte, abyste mě představili. Stavu. Vy, co skutečně pracujete, co za vás neplatí stát a tak dále, tak si platíte asi 2000 korun. A vy, co teda jako je část, která nechodí k těm zubním lékařům na ty prohlídky, tak vy, co chodíte, si platíte malinko víc. Ale jako za 2000 korun ročně u zubního lékaře, hele, to není velká sláva. Prosím? No, do stomatologie to nejde, jde to třeba do toho, abych to vysvětlil. Když dostanete... Tam jdou ty zbylý peníze. Jakoby. Já vám to vysvětlím. Když máte třeba infarkt, což je věc, která kosí nejvíc Čechů, tak největší šanci na zeměkouli, že přežijete infarkt, je v Praze. Máme strašně drahou a špičkovou kardiologickou péči a já jsem rád, že třeba ty peníze nejdou tolik do stomatologie, ale do té kardiologické péče. Další taková, jo, až přijde ten okamžik, vás doktore, se to netýká, ale mě už jo. Já už ten infarkt můžu dostat. Já mám připraveno ještě spoustu zajímavých věcí. Já bych se vás jenom zeptala teda, když si teda platíme jakoby nějakou částku nebo tak, proč vlastně teda jakoby ta bílá blomba, která je tak jakoby hrazená třeba za 780 korun a kolik teda z toho jakoby jde vám? Jako zubním lékařům, kolik je zisk? Na to je kalkulační vzorec. Ministerstvo vlastně ani nevydrží kolikrát. Ne, to není pravda. Když jakoby vlastně ta věc, ta blomba ani nám nevydrží. Když ta výplň nevydrží, tak to řešte s tím lékařem. Jo? To bych teďka jako neřešil. Většina jich jako vydrží. A podstatná věc je taková, že ta výplň, abyste měla představu, tak asi hodina práce té ordinace, jenom když ten doktor nedělá a nemá ani korunu zisku, tak stojí 1500 korun, zhruba v Čechách. Jakože tam je ta sestřička, jestli tam svítí a tak dále. Čili ten lékař, když má 1500 korun za hodinu, tak nevydělal ani nulu doma. Čili vám pak můžu říct jako přes palec, že když za hodinu ta plomba stojí 1800 korun, tak vydělal 300 za hodinu. 200 korun se platí sestřičce. Takhle je to úplně přesná odpověď. Ale klíčové je sdělení této fáze debaty je, že to pojištění není pojištění. To znamená vlastně všechny ty dotazy, co lidé by měli dostat za to, že si platí pojištění, spadají pod stůl, protože to pojištění není. Ne, to není pravda, to jsem to nepochopil. Ta věc je taková, že si platíte, ne, platíte si paušální službu. A vy jste mi to teď vysvětlil, 9 tisíc na konec života a tak dále, ale... Částečně pojištění a částečně paušální službu, jenom jste tam do toho vplet tu bouračku a to tam nepatřilo. Nepatřilo. Ale jinak generálně si platíte za 26 tisíc. Já jsem průměrně chápavý, ale když se něco jmenuje pojištění, tak to má fungovat jako pojištění. Když mi někdo vysvětluje, že to teda není pojištění, tak já s tím nesouhlasím. Já jsem chápavý, jenom s váma nesouhlasím. Ne, co se týče toho pojištění, tak největší sen... Největší sen lékařů, co chtějí být bohatý, aby to fungovalo, jak říkáte vy. Čili vy přejete jako těm nejbohatším lékařům, že ten největší sen je, že by se opravdu z toho pojištění platilo jenom to, že si třeba přerazíte zub. A když půjdete na tu prohlídku, že si ji zaplatíte ze svého, ale budete platit menší pojištění. To jste vzal já? Což je varianta. To jsem to tak blbě vysvětlil, protože já říkám přesně opak. Přesně to pojištění, to znamená, když se vám něco náhodou stane, je ty akutní péče a ty preventivní prohlídky, že by si člověk platil ze svého třeba a měl třeba menší pojištění. To je jedna z variant. Ale já si myslím, že pro chudí lidi, kteří většinou jsou dneska v tom studiu tady, by to byl pěkný průšvih, protože my dva to zaplatíme snadno, ale oni ne.
Víte, já jsem někdy považován za to, že jsem příliš jednoduchý, ale já jsem si myslel, že když platím pojištění, že ta pojišťovna mi zaplatí péči o mé zdraví. Nic víc jsem si nemyslel. Ale platil jste někdy u zubního lékaře, úplně férově, jak si hrajete na tribunu lidu. Platil jste někdy, nebo jste to dostal všechno za těch 270 korun zadarmo? Ne. Můj zubař mi říká, že žádnou smlouvu s pojišťovnou nemá. Tak to znamená, že si všechno platím sám. Nevíte, jak to chodí, že? Ale ta věc je taková, že samozřejmě... Ale zase hodně čtu, pane. Vy byste ty výplně neměl, kdyby to bylo takhle. Tak, pojďme. Já jsem si přečetl, jak hodně čtu. To my už jsme si všimli. Že máme problém s věkem lékařů zubních. Na jedné straně jsou... lékaři starší 65 let a na druhé straně jsou příliš mladí, což je většina. To je pravda, no. Mladších 35 let. Chybí nám ten střední zkušený věk. Čím to je? Že prostě v dobách, kdy vyrůstala moje generace, tak prostě těch absolventů bylo málo, protože se to zanedbalo, tak to prostě je, no. A to my všichni víme a je to tak, ale dneska už prostě lidi 48-letý fakultu neopustí. Kolik je zubařů, stomatologů? To se nepřečetl. 10 000 je nás celkem, přes 10 000 zubní komoře, ale když to vezmeme na úvazek 1,0, tak je to 8 200, 8 300. Ty stomatologové ze zahraničí, kolik jich je? Úplně nikdo. A jak to funguje? Ta půlroční zkušební doba, taková ta probační doba, pak má jít ke zkoušce. Ano, se to obchází, že se nahrazují ty půlroční. A to, jak se paní ptala, je spousta... zkušeností Čechů, že se svým zubařem prostě nedomluví. Co pak se zubním lékařem, to ještě dobře, až se domluvíte s internistou. Ale ten zubní lékař, ten tomu celkem rozumí bez slov, ale ten internista, to je malér, že? Nebo psychiatr, že? Ale já jsem zažil psychiatra, třeba tady vůbec nebyl, že? Ale to je jedno. Ale zase tam měli to číslo. Ale psychiatr, si když se s ním nerozumíte, to je blbý, ne? No a vy si odškrtnou, ta pojišťovna řekne, je tady bílej pláž, hotovo, 20, že jo? Ale zpátky k tomu vašemu dotazu, jak je to s těma vlastně generacema? Já jsem četl, že je tam skoro desetina zahraničních lékařů u nás. My jsme takový mezi fázi dvou zákonů. To znamená, předtím byl zákon, který už dneska naštěstí neplatí, který umožňoval lékařům, že takzvaně jeli pořád dokola praxi a oni už se nám k těm zkouškám ani nehlásili, protože věděli, že by je neudělali a ty zkušenosti s nima byly velmi tristní. Teď je nový zákon a já věřím, že ve spolupráci s ministerstvem to uděláme úplně férově. To znamená, že oni sem přijdou na pět měsíců. A poté můžou udělat několikrát zkoušku, ale nemůžou mezi tím už někoho jakoby trápit. A druhá věc je, že dřív bylo možné, že třeba jste takzvaně studoval u lékaře v Pardubicích, který ale žil v Karlových Varech. On to jenom podepsal, že na vás dohlíží a ten cizinec tam pracoval sám. Teď už je to tak, podle nově, že musí pracovat dva vedle sebe a každý jednoho pacienta musí obvykle ten Čech zkontrolovat. Může to být i samozřejmě Ukrajinec, který už má ty papíry, čili už se to jako lepší. Pane doktore, kde jsou zubaři? Postupující urbanizace, to znamená to, že se lidé stěhují do měst, aglomerace se zvětšují, samozřejmě vede k tomu, že zubaři chtějí ordinovat tam, kde jim to příjemné, kde je nejvíce zákazníků, dobrý životní styl a tak dále. To znamená velká města. Odcházejí z venkova. Je to tak nebo není? No, ještě je to zajímavější. Já když jsem to studoval teďka do velkých detailů, tak kromě toho, že odcházejí do města, což jsem říkal i já, tak je zajímavý, že oni odcházejí hlavně tam. Ne, že to je úplně novinka pro vás bude. Já jsem ještě neřekl nikde v televizi, to bude nový údaj tady. To se bude na těch konkurenčních televizích na té liště. Že třeba zajímavá věc je, že oni opravdu ty zubní lékaři velmi přesně vědí, kde je ten trh. A třeba v tuhle tu chvíli přibývá lidí, a tudíž i zubních lékařů třeba v Severočeském kraji. Přibývají třeba v Jihočeském kraji, v Karlovarském kraji a v Plzeňském kraji, protože tam roste populace. A naopak máme ohromný problém třeba v takzvaném pásu chudoby kolem Prahy. To jsou okresy Beroun, Benešov, Příbram, Kutná Hora. Máme velký problémy v oblasti pod Jeseníkama a tak dále, kde ubývá obyvatelstva. Středočeský kraj je pás chudoby? Jižní část středního Čech je opravdu pás chudoby, protože tam zůstává spousta pacientů, který opravdu jsou na tom hůř finančně. To jsem se chtěl zeptat. Ty bohatší lidi z Příbramy každý den jdou do Prahy a tam se i nechají ošetřit. Nejméně zubařuje ve středočeském kraji. Na jihu středočeského kraje. A nejvíce zubařuje v Praze. Není to spíš tím, že... Nejvíce zubařů na počet obyvatel v Olomouci, to vás překvapím, a v Brně. A v Olomouci dokonce nejvíc na světě na počet obyvatel. Takže už víc jich tam být nemůže.
Sledujete Arenu Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijal pozvání prezident České stomatologické komory Roman Šmucler. Pane doktore, já jsem si zase připravil pár čísel. Mm-hmm. Netýkají se jenom stomatologie a vašeho odboru, týkají se zdravotnictví. První číslo je 69%. 69% Čechů má pocit, že jim lékaři nedávají dost informací. Mm-hmm. To myslím, že je úplně správně, abych i viděl vyšší číslo, protože tak, jak jsme zvyklí v Evropské unii, tak bychom měli těch informací dávat více, ale není na to čas. Myslíte si, že je to problém i zubařů, stomatologů? To problém úplně všech, protože my máme na povídání si s pacientem minutu, dvě. Pan profesor Spavko spočítal, že na chirurgii v Motole, kde jde o život, jsem 39 nebo 59 vteřin si povídá pacient s lékařem a kdyby dělal víc, tak ho v podstatě vyhodí, protože je málo efektivní. No to nevím. To ono se systém... 20 let hovoří o tom, že pacient je klient a není... To se hovoří naprosto špatně, protože pacient je klient, když si platí a když si neplatí, tak to musí frčet. Tak já jsem... A bohužel to tak je. Ale zase ví... Ne, pane doktore, všechno ne, špatně. Ne. Já si myslel, že pojištění, že jsem klient. Nic. Nejste. No, máme národní zdravotní službu a jestli jste byl u doktora na vojně, tak to je to též, co tu máme. Máme prostě nějaký budget peněz a to se snažíme vyléčit co nejvíc lidí a napovídáme. A já jsem čas. Úplně zdrcen, protože já jsem vám neřekl, kolik platím na to zdravotní... No, to vám záviděli, to fakt neříkejte. No záviděli. Že to je 26 tisíc a my se rozpláčem. Dojetím. To je málo. 7% to je procento pacientů, kteří byli přijati lékařem v čas, v hodinu objednání. 7%. No my učíme mediky co se týče jakoby na pojišťovnu třeba chirurgie, že prostě si nemůžeme dovolit tam vynechat, ta pojišťovna nám to nezaplatí. 54% čekalo u lékaře více než hodinu. Ale byli ošetřeni bezplatně. Jo, to je bohužel systém, který mi se taky nelíbí. A teď? 11krát průměrný Čech navštíví lékaře 11krát ročně. A počkejte, tolikrát navštíví lékaře průměrný Rakušan. A o tom to je? Jo, že my to máme častěji, ale za to v menší kvalitě, no. Tak to prostě chceme, no. To bych byl jasně pro tu kvalitu, no. Jako pořádná návštěva, jenom když je to potřeba, 7krát do roka, jako ten Rakušák. A ten Rakušák, což je důležitý, že je o několik let díl, že ten výsledek toho zdravotnictví je další život, no. Někde jsem četl, pane doktore, a obecně ke zdravotnictví poslední otázka, hned dáme prostor lidem pro jejich dotazy, že máme příliš hustou síť nemocnic, že prý odpovídá době, kdy se k lékaři jezdilo povozem. To tak je prostě, no, protože to vyhrává volby, když ta nemocnice je co nejblíž, když dojdete pěšky do nemocnice, tak vyhrajou se volby, ale pak hold čekáte v té čekárně. Nemocnice za zahrádkářské potřeby a tak musí být. Je zbytečně moc, třeba i minister zdravotnictví říká, že zhruba v té nemocnici spí dvakrát tolik doktorů a je placeno za noční službu, než je potřeba, že mi oceňujeme, když je doktor v nemocnici, neoceňujeme, když to dělá dobře. Tak a teďko na bohužel, no. Já myslím, že tady pán se hlásil už. Já jsem se jenom chtěl zeptat na trendy moderní doby. Asi to zubaři nemají moc rádi, ale kdybych si chtěl nechat udělat piercing do pusy, mm-hmm. třeba do rtu, mm-hmm. nebo do jazyka, jako tady má slečna. Jestli to třeba není škodlivé na sklovinu, mm-hmm. nebo nějakým způsobem jiným. Nový dotaz. Co zajímavý dotaz, když si budete tím škodlivý na sklovinu? Když si budete tím piercingem mlátit do toho zubu, tak zcela určitě ho poškodíte. A horší problém vám hrozí, že si to třeba můžete roztrhnout ten jazyk, že můžete mít záněty, ale generálně záleží na svědomí toho lékaře, jestli vám to udělá nebo ne. Já to zatím vždycky odmít. Mě to jakoby nevyhovuje, jsou kolegové, co to udělají. Já bych se jenom chtěla vrátit k počtu nemocnic v České republice. Chcete mi říct, že čím větší počet nemocnic bude, tak tím menší, méně kvalitní bude péče v těch nemocnicích a tím díl v té nemocnici budu čekat, to mi prostě nedává logiku. Takhle úplně přesně to není, ale do značné míry máte pravdu. Jo? Čili kdybychom se soustředili na to, aby jsme těch nemocnic měli méně, byli efektivnější a byli tam lékaři, kteří jsou jako kvalitně zaplacení, aby to běželo, tak ta produktivita práce v našich nemocnicích jako dramaticky zaostává třeba za Německem. Čili určitě by mohli mít i vyšší platy a tak dále, lidi by byli spokojenější, dá se to řídit líp.
Pane doktore, tady pán se zanedbávaného kouta našeho studia. Dobrý večer, já bych se chtěl jenom zeptat, jestli jste někdy dělal nějakou práci po svém kolegovi, kterou on udělal špatně, jestli jste ji nějak popravoval. To určitě, já taky jsem zkazil spoustu věcí. Jo. To prostě každý doktor, který zejména operuje, má prostě se říká svůj hřbitov, nikdo nejsme neomylnej, ale když těch chyb je moc, anebo když jsou prostě velký, tak ten lékař se mu to musí vytknout. Tak prostě je. No. Přehlídl slečnu. Dobrý večer, já bych se chtěla zeptat. Ježišmarjo, pardon. Klidně se ptejte. Můžu se zeptat. Úplně v pohodě. Jestli vám líto vašich pacientů, kteří na vašem křesle trpí bolesti? Já teda doufám, že jako netrpějí, že jakoby dneska ta stomatologie se dá udělat tak, že všechno dokážete umrtvit, a když se třeba pacient bojí, a to je třeba velká škoda, a se třeba mluví o doplacích, jo. A já byl třeba rád, aby si pacient mohl doplatit pár korun, třeba 30 korun, a mohl třeba dostat tabletu, aby neměl strach, aby se udělala premedikace, aby to ošetření bylo jako lepší, abyste se mohli třeba přitom koukat na televizi, jo, u stomatologa. Já třeba, když jsem u svého zubního lékaře, tak mám takový brejle a koukám na nějaký film, poslouchám, co se v tom filmu děje, protože nechci slyšet ty hrozný zvuky z té zubní ordinace. A to všechno není nějak extrémně drahý a dá se to udělat a jenom prostě my to děláme co nejlacinější, což já si nemyslím, že je dobrý. Pane doktore, další dotaz tady. Já jsem se chtěla zeptat, a vlastně vy jste říkal, že dostáváte 1000 od člověka, který se vlastně třeba nepojišťuje, nebo tak, 2000 to je u člověka, který pojištěný je. A co teda pak má dělat jakoby člověk, který je třeba student, nebo je to matka samoživitelka a oprava zubu vyjde třeba na 7000 a víc a nemáte na to, tudíž jakoby opravu svého zubu asi jen tak jako neprovedete, že jo? To je určitě jakoby smutný a proto já se snažím, aby to zdravotní pojištění začalo opravdu fungovat, to znamená, aby to nebylo jenom, že máte ty práva na papíru, ale nikdo vás nevezme, ale aby vás někdo ošetřil. A druhá věc je, ano, ty hezký zuby vás, jenom dopovím, ty hezký zuby. Před chvilkou říkal, že to pojištění není vlastně. No, tak musíte to změnit, že jo. Jo, to je jakoby, ta věc je taková, že první věc se to musí změnit, aby to fungovalo líp, ale aby jsme si řekli, jasně, ty zuby něco stojí a když třeba jste třeba hezky oblečená, asi jste to nedostala zadarmo, jo? Čili musíme si říct, jestli jakoby je třeba u některých lidí důležitější mít třeba víc košil, anebo mít pořádku zuby, nebo třeba přežít rakovinu. Jo, to je důležité. Počkejte, musíte s mikrofonem. Oblečená nějak jsem, ale teda, když to řeknu takhle blbě, nestydím se za to, tak mám 20, za 20 korun sukni na sobě ze sekáče, no. Za 50 prostě košily a jakoby to... Ale furt je to furt, každá věc prostě, každá věc prostě, ne, každá věc, jako, co stojí, jako ty... No. Já bych to... Každá věc něco stojí, jestli to stojí 20 korun nebo 1000, ono zase si tu výplň, třeba když si čistíte zuby, neplatíte každý měsíc a jestli si zaplatíte jednou za život, nehle, já taky nerad platím za věci. No, jo. Pane doktor, já budu taky rád, když bude všechno zadarmo, ale prostě tak svět nestojí. Pojďme se dohodnout na tom, že se dneska nedohodneme v téhle té věci. Protože lidé si myslí, že to pojištění je pojištění, a vy si myslíte, že to není pojištění. Takže tohle to nechme. Ne, pojištění, to se nedomíjí. Ten problém je, že ty lidi by to chtěli mít levnější, já jim rozumím, já bych chtěl mít jaký všechno levnější. Já taky furt nevím, proč to blbý auto stojí 400 tisíc a ne 50 tisíc. Ale tak to prostě je, no. Pojďme. Pane doktore, teď se zeptám. Ale to je cokoliv, to je máslo. Proč stojí teďka máslo 60, já bych ho chtěl za 20, ale takový život. Ale třeba bez másla nemůžete taky žít, nebo bez jídla, jo? Asi byste umřela. Feminizace vašeho oboru. Četl jsem, že je dvojnásobný počet lékařek než lékařů. Je to tak? No dokonce máme... Je to dobře nebo špatně? 80% studentů jsou ženy. No? Nejsem si tím úplně jist, protože my vybíráme podle toho, že mají samý jedničky a samozřejmě ty ženy, když pak přijdou do praxe, tak jsou skvělí. Ale já doufám, že budou mít děti. To znamená, velkou část svého života třeba nebudou pracovat úplně naplno. Čili kdybychom měli víc mužů na školách, tak by bylo hrozí nám nedostatek zubních lékařů. Ty, co dostudovávají, dost odchází do zahraničí nebo... Ne, neodcházejí vůbec. Ne? Zubní lékaři neodchází do ciziny takřka vůbec. Vůbec když odcházejí, tak jdou na nějakou zkušenost a vrátějí se. Prosím? No, jako, já jsem tam pár dní v roce, no, ale jako, Počkejte, potřebujete mikrofon, jinak vás nejslyším. Vy sám osobně jste přece v zahraničí. Ne, já bych dokonce řekl to, že to už říkal Komenský, že já bych všechny studenty vyhnal. My třeba v
Praze během studií se snažíme, aby každý student byl aspoň půl roku v cizině. A popravdě řečeno bych každýho aspoň na rok, na dva vyhnal, aby šel na zkušenou do světa. To se vždycky chodilo a bylo to dobrý. Jo. Ale jakože by odcházeli, tak jako odcházeli, jako odcházejí všeobecní doktoři, že se nevrátějí, tak to zubní lékaři nedělají, takže to nás vůbec Takže nedostatek zubních lékařů nehrozí. A pohotovost. Ne, pozor. Jakoby nám teďka máme trošku problém, že tak, jak jsou blbě placený učitelé na vysokých školách, tak fakt nabírají míň studentů a je možný, že za pár let bude chybět, ale já doufám, že to vyřeší. Hmm. Ale ten zubní nedostatek pohotovosti. Je za spoustu let. Nezačíná to být problém dostupnost zubních pohotovostí? Zubní pohotovost má trošku jiný problém. Ten, jakoby ta dostupnost se vyřešila teďka... Já pocházím z Mariánských Lázní, vy jste tam měl nemocnici, víte, že nejbližší zubní pohotovost je v Chebu a to ještě ne v noci. No ale jakoby musím si říct, čemu je ta zubní pohotovost. Jo. My dneska nemáme problém se zajištěním těch pohotovostí, že skoro ve všech krajích zubní lékaři a kraje se domluvili na nějakých částkách a funguje to. Problém je jiný. A to, že spousta pacientů nemá vlastně svého zubního lékaře, protože z mnoha těch důvodů to nefunguje. A jediný způsob, jak se dostanou k zubnímu lékaři, je jít na pohotovost. A tam je jich prostě najednou moc a ty zubní lékaři v noci to nezvládají. Čili ty pohotovosti nemůžou nahradit prostě denní práci lékařů, který ta pojišťovna nenajala. Poslední dotaz je vyhrazen vám, někomu z publiku. Kdo má poslední dotaz? Nikdo. Lidé? Jsem se lek, že jsem všechno odpověděl. Já jsem se pana Šmuclera zeptal na vliv psychiky na náš chrup. Psychiky na náš chrup je veliký, protože jedna věc je, že když máme jakýkoliv problémy s psychikou, může být spousta, tak si už čistíme. Když máme problémy s psychikou, můžeme třeba víc vracet, můžeme mít jiný typ jídla. Typicky, když máme problémy s psychikou, jíme víc sladkého jídla, čili určitě celá řada stomatologických problémů souvisí s psychikou zcela nepochybně. Je třeba důležitý třeba jako vyřešit tu psychiku a třeba spoustu zubních pacientů je potřeba nejdřív, aby třeba léčil kolega z příslušného oboru, třeba psychiatrie, že to je psycholog. Tyhle problémy jsou, to opravdu tak je. Pane doktore, docente, prezidente Romane Šmuclere, děkuji vám za vaše odpovědi. Děkuji vám všem, že jste přišli. Děkuji. Děkuji vám tady ve studiu číslo 2 Barrandovských ateliérek. Děkuji vám za to, že jste se připravili, ptali jste se, zajímali jste se a děkuji samozřejmě i vám, divákům televize Barrandov, za to, že jste se dívali.